Dámy a pánové, je to tady. Za 2 týdny jsou Vánoce. Jo, ale to není ten důvod, proč jsme se tady sešli, samozřejmě ne. Dnes jsme se tu sešli, protože nám vyšel druhý film Five Nights at Freddy's, na který jsme se všichni určitě těšili a já, jakožto někdo, kdo je v této komunitě herní už dlouhou dobu, 10 let, tak bych chtěl sdělit své pocity z tohoto filmu, jestli jsem se ho užil, jestli ano, jak moc a podobně, co se mi na něm líbilo, nelíbilo. A dnes to bude opět jako minule, hodně takový kecací, takže nečekejte nějaký scénář nebo tak něco. Bude to podobný jako u videa z Minecraft filmu, Minecraft recenzi, pokud jste viděli ode mě, takže spíš si přineste jídlo, nebo si pusťte nějakou hru na pozadí, chillujte, nebo dělejte školu věci, kdo ví co, a jenom si mě poslouchejte na pozadí. Toto video bude rozdělený na sekce, takže když se podíváte na časovou osu dole, tak tam budou kapitoly, můžete mezi nimi přeskakovat. Prvně budu mít nějaký základní info bokem, potom budu mít recenzi bez spoilerů, která bude hádám krátká, protože pokud jste fanoušci toho filmu, tak už jste ho viděli, pokud na něj váháte jít, tak já nevím, uplynula už celkem doba, takže jste ho možná i tak viděli, já nevím, ale nemyslím si, že toho moc sdělím, ale pro jistotu budou i recenze bez spoilerů a ta nejdelší část, tak tam budeme povídat prostě bez zábran a nechám se rozkecat o všem, čeho jsem si ve filmu všiml a podobně. Takže tam už budete mít varování, abyste když tak věděli, abych vám nic nevyzradil, pokud náhodou nemáte nic vyzrazeného, což bych se divil, protože internet se zaplnil velkou spoustou memíček a scén o tomhle filmu. Jo, myslím, že o nich si taky budeme povídat. Předem se omlouvám, že jsem delší dobu nic nenatočil, jsem nachcípanej. Teď už je to lepší, ale to je důvod, proč tato recenze vychází až teď, protože jsem měl v háji hlas a doufám, že to nebude poznat. Každopádně já bych už přešel na to, ne vyloženě na recenzi, ale spíše na zážitky z kina, protože já jsem na filmu byl 2krát. Byl jsem poprvé na českém dubbingu v menším kině, s rodinou dokonce, takže jsem to viděl česky a viděl jsem i nějaký ohlasy mý blízký rodiny, rodičů a sourozenců, což bylo hrozně fajn a bylo fajn s nima na to zajít a jo, prostě bylo zajímavé to vidět jakoby z pohledu někoho jiného, kdo se třeba tolik nezajímá o ty filmy nebo o ty hry. Rodičům se to třeba líbilo, mamka ta se vyzná nějak v tom knižním světě Five Nights at Freddy's. Taťkovi se zase líbil první film, mý malý sestře se film líbil a mladšímu bráchovi not so much. Mě bohužel vás asi zklamu, mě docela taky opět zklamal, ale k tomu se ještě dostaneme. Co bych prvně řekl, a o tom bych dokonce chtěl točit samostatný video. Já nejsem někdo, kdo by zapl video a nadával by na věci, protože já jsem spíš takový chill guy, a když už tak něco hodím za hlavu, ale jsou věci, které mě vadí. Já celkem často chodím do kina a hrozně mě, úplně na rovinu upřímně, co mi vadí. Já jsem měl totiž ten zážitek z toho prvního sledování toho filmu, byl takový hodně všelijaký. Proč? Vadí mi, když jsou rodiče, který prostě jen tak pustí svoje děcka, který jsou dost pravděpodobně problémoví, sami do kina, jen proto, aby je nemuseli doma hlídat, a pak se o ně musí starat ty lidi v kině, protože tam dělají nehorázný bordel a neustále řvou a bylo to takový nepříjemný, takže věřím tomu, že někdo možná měl podobný zážitek, ale mně se to děje už hrozně často, prostě děcka u filmů v kině nedávají pozor, ruší ostatní a třeba ještě k tomu hrajou na mobilu nebo se koukají na reelska, prostě co to je, v jaký době žijem, proč chodíte do kina. Já chápu, že vás tam prostě pustí rodiče, aby se vás nemuseli starat, ale tohle je trochu moc, jakože chudáci lidi kolem, jo, ty děcka, tohle mě trochu mrzelo, takže první sledování bylo takový funky, ale druhý sledování, který už jakoby jsem hrozně rád za to, že bylo takový, jaký bylo, protože z naší komunity Freddy and Friends, za což moc děkuju, tak Novster a Steven pořádali promítání soukromí, na který jsme byli pozvaní jakožto tvůrci
a různí lidi z komunity, nevím koho všeho vyloženě pozvali a každý z nás si mohl pozvat svoji partu kamarádů, se kterýma chtěl přijít. Takže nás bylo ve finále, bylo to v kině Edison v Praze a bylo nás 80 na jednom místě z jedné stejné komunity a bylo to hrozně fajn. Bylo hrozně fajn se vidět prostě s váma, s lidma, kecat. Já se hrozně omlouvám, jestli jsem vypadal nějak jako, že moc nechodím mezi lidi, takže se omlouvám, jestli jsem vypadal nějak, že bych se s váma nechtěl bavit. Ale bylo to hrozně fajn a byli tam strašně super lidi. Povídali jsme si, fotili jsme se, byli tam, dostávali jsme, co tam měli kluci připravený, prostě tyhle samolepky, já to tady někde ukážu, což je hrozně hezký, já bohužel nevím, kdo to dělal, to jsem si nezjišťoval, ale je to moc pěkný. A potom ještě tam byla nějaká slečna, co rozdávala tyhle náramky, což bylo hrozně fajn. Za to moc děkuju. Byli tam prostě lidi s cosplayema, že jo, vypadali všichni skvěle. Já jsem tam byl prostě jak totální vandrák, kterýho by to vůbec nezajímalo, vypadal jsem tak, ale jo. Byl to hrozně pěkný zážitek. Měli tam dokonce nějakou soutěž s kvízem na začátku před filmem. Hlavní cena, hlavní výhra byla kachnička Čiky, kterou vyhrál Séba z kanálu 3 muži 1 videohra. Běžte se podívat na kanál 3 muži 1 videohra, který bude určitě v popisku, někdo tady vyskočí a tam se Sébou a s Matakem natáčíme videa, takže za tomu gratuluji ještě jednou. Bylo to fajn. Jo, je to hrozně hezký, že po tolika letech se tady vybudovala taková prostě fajn komunita, ve který si takhle můžeme spolu chillovat a chodit na tyhle velký eventy do kina a byl to hrozně hezký. A i ten zážitek v kině, všichni se smáli stejným. Když tam byla nějaká reference, tak všichni se smáli stejně, nebo se stejně divili a bylo to hezký, prostě moc pěkný zážitek. Každopádně, teď bych se přesunul k tomu filmu. Kapitola recenze filmu bez spoilerů. Já se hrozně omlouvám, jestli mi tady moc vrže židlo. Bohužel nemám žádný záběr z filmu, protože film ještě nevyšel na VODčku nebo na streaming, takže tady asi budu dávat gameplay z her nebo tak něco, za to se moc omlouvám. Ale jestli pořád stále zvažujete, jestli se na tenhle film podívat nebo ne, jestli jste ho ještě neviděli a slyšíte takový hodně rozpolčitý recenze na internetu a to, že hodně jsou, od kritiků tenhle film má extrémně nízký hodnocení, od fanoušků extrémně vysoký, což jsou prostě velký protipol, je velký rozdíl. Tak já to řeknu takhle. Pokud se vám líbila jednička, tak jo, běžte na ten film, protože nese se to v podobném duchu. Pokud se vám jednička nelíbila, tak na to kašlete. Fakt asi v tom nenajdete nic novýho, nebo co by se vám dost možná líbilo, nevím, jo. Ale spíš ne. Pokud jste fanoušci téhle herní série, jo, tak jako každopádně na to už jste viděli prakticky. Pokud ne, je pravděpodobnost, že vás to nějak zaujme, ale nevím, záleží, jak moc třeba sledujete hororové filmy nebo filmy obecně. Dost pravděpodobně bych řekl, že vás to nechytne, ale kdo ví. To byste museli posoudit sami, ale pokud vás nechytl první film, tak nemyslím si, že se to změní. A teďka pro fanoušky, pokud pořád zvažujete, pokud se těšíte na Williama Aftona a byli jste nadšení z trailerů, který vypadali skvěle a že tam bude William Afton, ta slavná postava, jo, něco málo dostanete, ale nečekejte moc. Pokud se těšíte na Henryho, jo, něco málo dostanete, ale nečekejte moc. Na animatroniky a jejich hlasy, a zrovna tak. Nebo třeba, já nevím, na Fast Fest, na ten hustý event, který tam má být, nečekejte moc. OK, na rovinu. Když tenhle film měl vycházet, nebo ještě předtím, když vycházely trailery, tvůrci říkali, že se hrozně polepšili, že viděli recenze na první film a že chcou se zlepšit, že tenhle film bude větší, děsivější, bude tam mnohem víc lóru. A jo, ty trailery tak vypadaly hrozně skvěle, mnohem víc mě chytly než trailery na první film. Moc jsem se těšil, i přesto, že jsem nečekal nic extra, protože prostě čekal jsem jenom nějaký béčkovej funny horor s robotama, že jo, samozřejmě, ale rozhodně to vypadalo jako velký step up oproti prvnímu filmu. Co z těchto parametrů, který nám slíbili, pro mě osobně tenhle film splnil, tak je, že je pro mě osobně děsivější a napínavější. Fakt jsem se v kině bál, což se mi u prvního filmu nestalo. Byl jsem jakože, jak se říká, on the edge of my seat, nebylo mi úplně příjemně, bylo tam jako to napětí, i přesto, že to napětí bylo častokrát, no ono se to buduje převážně přes jumpscary, anebo tam ani to napětí není a ty jumpscary prostě na vás vyskočí. To je další věc, kterou říkali, že těch jumpscarů je tam strašně moc a ano,
Těch jumpscarů je tam extrémně moc, možná až příliš bych řekl, což jakoby ono to sedí ke FNAF 2, protože tam je moc animatroniků, tudíž moc jumpscarů, ale bylo to takový jakože, bro, už mě to fakt nebaví, už mě nechce koukat na ten film, já se nechci furt lekat, je to takový jako otravný celkem. Ale dobře, pojďme na pozitiva, protože nechci říct, že jich není moc, ale mám tady nějaký. Co se mi extrémně ale moc líbilo, tak je marioneta, což má být jakože hlavní záporák tohoto filmu, ta hlavní velká hrozba a marioneta je pojatá jinak než ve hrách, ale z nějakého záhadného důvodu to funguje fakt dobře. Pokud to nemáte vyspoilerovaný, tak tohle je něco, co vás fakt hodně překvapí. Líbí se mi, že tyhle filmy, oni nějakým způsobem mění lore a nějaký pravidla nebo něco z her nebo knížek a adaptují to do toho světa filmu, takže to je jiný, ale pořád to funguje skvěle. Vlastně v tom filmovém světě a zrovna marioneta fungovala hodně dobře. A tam mě hrozně překvapila pokaždý, když tam měla přijít scéna s ní, tak jsem se jakože to byly momenty, kdy se mě fakt bylo úzko, že kámo, bojím. Ale bohužel převážně to bylo taky kvůli tomu, že když je ta marioneta, tak čekáte jumpscare, protože to je tak nějak jakoby pak už její, bohužel to čím je známá, ale je fakt nepříjemná, jakože ne, že by byla nějak, že by se nepříjemně chovala. I mean, je to záporák, ale fakt jakože co se vizuálu týče, wow, překvapilo mě to a asi by normálně v nějakým hororu by mě to asi tolik nechytlo, ale tohle je FNAFku a to je něco, co jsme ve FNAFku ještě neviděli. To mě hodně překvapilo. Za co jsem byl potom taky hodně rád, taky, že herci, no dobře, měli větší šanci nějak zazářit, protože měli tady něco, o co se opřít, jednak jejich charaktery už byly víc rozvinutý od prvního filmu, což jde hrozně dobře vidět na Mikeovi a Abby, no vlastně i na Vanesse samozřejmě, ale u Abby a u Mikea máte nějaký jejich vztah, který v tomhle filmu fakt začíná hrozně pěkně, než ho film kompletně zahodí, bohužel. A Vanessa, ta tady má, že jo, to svoje nějaký trauma, který prostě nebylo vyřešený, nebo spíš se ještě zhoršilo z minulým filmu. Vanessa tady je taková víc jako hlavnější postava než Mike, oni si tady tak trochu prohodí ty role, ale nebo ne tak docela, ale je na ní víc spotlight a překvapilo mě, co jsem si říkal, já jsem tu herečku nikdy v žádném jiném filmu neviděl, viděl jsem ji jenom v téhle filmové sérii a v prvním filmu jsem si říkal, WTF, ona absolutně neumí hrát. Tenhle film mě přesvědčil o opaku, ona je mega dobrá herečka, jenom ona neměla prostě co hrát v tom prvním filmu. Tady má a jde to vidět, jenom bohužel jsou tam nějaký problémy, k kterým se ještě dostaneme. Kdo mě ale nejvíc bavil, tak asi z těch postav, tak je pan Berg, což je učitel robotiky, který ho hraje Wayne Knight. Řekl jsem to dobře asi, jo, který hrál v Jurském parku, což je asi jeho nejznámější role. Jo, ten mě hodně bavil, ten je fajn. Byl to prostě nepříjemný učitel, ale myslím si, že si ho užijete. Co musím pochválit za každou cenu, i u prvního filmu, ale tady je to ještě lepší, tak je, jak vypadají animatronici. V prvním filmu vypadali dost podobně jako ve hrách, ale tady vypadají prostě 1:1. Jak ti to je, tak ti rozbití, prostě wow. Rozpohybovaní byly skvěle v tom prvním filmu, tam bylo hodně znát, že to jsou jako ličtí herci. Tady hodně dobře napodobují tu robotickou chůzi a pohyby a všechno. Dokonce hlasy, který fakt k ním dobře sedějí, jakože ti dabéři odvedli úžasnou práci, zní jako ve hrách, téměř identicky, až na Toy Freddyho, ale Toy Freddy je trošku jiný, ale sedí to k němu hodně dobře. Takže jakože Kellen Goff, který ho daboval, super, Madpad, který daboval Toy Bonnieho, nezní to jako Madpad. Lidi jsou naštvaní, že to nezní jako Madpad, ono to zní jako Toy Bonnie. A zní úžasně, jakože Madpad by měl dabovat Toy Bonnieho, fakt super. A Megan Fox jako Toyčika to totálně zabila. Lidi si říkali, že ach jo, jako celebrita, co dabuje prostě animatronika tady jen, aby tam byla celebrita, určitě to nebude dobrý, ne, ona to fakt jako zandala, totálně úplně boží Toyčika, fakt jo. Bohužel, jestli se těšíte na ten film převážně kvůli Madpatovi nebo Kellenovi, nebo jako těm animatronikům, jejich hlasům, bohužel nemají moc prostoru, což na jednu stranu je fajn, protože kdyby ti animatronici moc mluvili, tak to není tak scary, ale když už mluví, tak je to dobrý. Co se ještě toho zvuku týče, sound design je parádní, ten byl i v prvním filmu, ale
soundtrack tohoto filmu. Mně se strašně líbí, že ti, jak se jmenujou, kde to mám, jo, Newton Brothers, co dělají soundtrack k tady těm filmům, tak tomu fakt vytvořili nějakou jakože identitu hudební, nějakou znělku, která se prostě drží jednotlivé postavy a mají nějaký své motivy, které zaznívají jak v prvním, tak v druhém filmu. Drží to prostě nějakou identitu, nějaký ksicht a zní to prostě fakt hodně pěkně. Hudba jednak jakoby nějak na atmosféru, na strašidelnou atmosféru a i na nějakou pěknou. A jenom prostě jak nějaký bangry tam hrajou, zní to prostě dobře, jo. Newton Brothers, úžasný soundtrack mají, strašně pěkný. No ale je na čase přijít na ty negativní věci, bohužel jsem pořád na začátku toho svýho papíru, co tady mám a jo a to ještě jsou spoilery, pozor. OK, co mi trochu vadilo je, a hodně lidem to vadilo, že ten začátek, první půlka filmu působí hrozně dlouze. Moc se tam toho neděje, postavy převážně mluví, je to takový prostě hrozně klidný, nebo jako na poprví, když jsem se na to díval, tak to tak působilo, když jsem to viděl po druhý, tak už to víc jako odsejpalo, protože už jsem tak nějak věděl, co čekat, ale ono to působí hodně, jakože to je fakt zdlouhavý, i přesto, že tam jsou nějaký jakoby akčnější scény, které ale trvá jenom chvilku, působilo to tak, že jakoby to strašně dlouho trvá a najednou ke konci filmu si ti, co to psali, Scott Cawthon, uvědomili, že oh shit, já už jsem na konci, no tak musíme rychle. A pak už to zase jelo strašně rychle a tempo tak neskutečně zrychlilo, že jakoby to tempo toho filmu je pomalý a nezrychluje a najednou v jednom momentu to je extrémně rychlý a jdeme do konce. Takhle to na mě působilo, jakoby že bohužel to takhle bylo takový rozbitý v tomhle ohledu a nedokázal jsem se tomu přizpůsobit, no. V jedničce se to postupně nabalovalo, víte, co tam byla každá noc, něco dělo, čím dál víc to bylo zajímavý, ale tady je to takový jakože jedeme a konec a musíme zrychlit, a aby jsme to dojeli v celý, aby jsme všechno stihli. Takhle to na mě působilo. Scénář je další věc, o který říkali, že zlepší, pokud vím, protože na ten si hodně lidí stěžovalo, že se postavy chovají divně, že to prostě zní jak Oblivion dialogy. Jo, Vanessa, když prohlásila, že Mikea zastřelí a takovýhle věci, což jako, ono to je odůvodněný všechno, ale bohužel to působilo divně všechno, ta židla fakt mega vrže. Tak scénář v tomto filmu bohužel za mě extrémně selhal. Čeho jsem si všiml, jak poprvý, tak po druhý, a je to prostě znatelný, postavy, a to je jako, že všechny postavy se v tomhle filmu nechovají vůbec logicky. Opět je tady moment, jak jsem teďka zmiňoval s tou, jak Vanessa chtěla zastřelit Mikea, kde se prostě Vanessa s Mikem s ním odmítá mluvit. Jenom proto, aby film měl zajímavý děj. Postavy dělají hloupý rozhodnutí jen proto, aby děj šel dál a aby se ve filmu něco dělo. Jako jsou tam situace, kdy lidi by si normálně řekli, hej, tohle je důležitý, pojďme si o tom promluvit, ale oni si řeknou, oh, fuck you. Ne, teď to bude strašidelný, protože jsem hloupej a půjdeme o život nebo tak něco. A to nejenom hlavní protagonisti, ale spousta postav, které dělá špatný rozhodnutí, ale ten fakt, že to dělají hlavní protagonisti, kteří by měli jako vědět věci, vědět, že jsou v nebezpečí a mají nějaké zkušenosti, hlavně Vanessa, která ví mnohem víc, než by měla a neříká nic, což jakoby nejen, že bylo, jakoby, že si z toho lidi dělali srandu v prvním filmu, ono to tady jakoby hraje důležitou roli v tomhle filmu, tak prostě nikdo nic neříká, všichni jsou hrozně, jakoby, já nevím, nechovají se logicky, reálně ty postavy a pak to dopadá špatně jako v tom filmu a jako věci se tam dějou špatný a lidi si vždycky řeknou, what the fuck, proč se tak chováš, ach jo, prostě, no to je jedno. Další věc, na kterou se lidi stěžovali, že u prvního filmu nebyl gameplay vidět, prostě to, co známe z her, tam nebylo. Když zavíráme dveře, koukáme na kamery, to tam chybělo, opravili to v tomhle filmu. Máte tam sekci, kde prostě Mike hraje v dvojku, sedí v té kanceláři, jdou po něm animatronici. A wow, v traileru prostě jsem si říkal úplně, ježiš, to bude super, konečně tady budeme mít pořádnou adaptaci. No a jakoby to je hodně problém. Vy u toho filmu, na to jsem přišel fakt jako při tom druhém sledování, už jsem si fakt jako říkal, OK, já u toho vlastně nesmím přemýšlet u toho filmu, protože jinak se mi všechno bude extrémně rozpadat. Nesmím zpochybňovat jakákoliv rozhodnutí, jakékoliv postavy v tomhle filmu a vlastně ničeho.
protože jinak si uvědomím, že to celý nedává smysl. A bohužel FNAF 2 gameplay je jedním z nich. Mike tam dělá rozhodnutí, který si rozebereme ve spoilerové části. Animatronici se tam chovají tak, že jako vlastně nepůsobí vůbec děsivě, i když oni vypadají, ti roztrhaní animatronici rozbití vypadají fakt jako nepříjemně, strašidelně. Prostě rozbitý hračky, ale nejsou nebezpeční, mi přijde, jakoby nepůsobí tak, bohužel. Další, co je jako vtipný, tak je, že ti animatronici, aby působili nebezpečně, tak hlasitě dupou. Fakt jako, že jsou mega těžký stroje, jenže oni dupou jenom, když to scénář potřebuje. Jsou tam scény, kdy se ten animatronik objeví za něčíma zádama, aby tam byl levný jumpscare nebo cool efekt, jakože jdu tě zabít, aniž byste ho slyšeli přicházet. Jsou tam prostě scény, kde je extrémně velký důraz na to, jak hlasitě dupou, jak jsou mega těžcí, váží 50 000 tun. A pak se najednou teleportujou. Aha, cože prostě, ach jo. No z čeho budou mít nejvíc fanoušci asi radost, tak jsou reference a v uvozovkách easter eggy. Neřekl bych tomu easter eggy, protože jsou takový hodně jakože pěst na oko. Jsou to prostě reference všechno. A je jich tu hodně opět, jakoby, ne hodně, ale jsou tady a jich docela dost. Bohužel, lidi říkají, že tenhle film není pro kritiky. OK, pokud seš kritik, tenhle film si neužiješ, běžte na to jenom na fanoušci, vy víte, co je dobrý, tenhle film je totiž pro vás, není pro kritiky, není pro fanoušky filmů. Proč? Protože tam je hromada easter eggů a věcí, co pochopí jenom fanoušci. Ano, jsou tam, pro fanoušky to ten film zlepší, udělá jim to radost, ale není to hlavní, nemělo by to být to hlavní, ten film by neměl stát na tom, že má spoustu referencí a easter eggů, který pochopí jenom fanoušci, měl by mít dobrý i scénář a dobrý postavy a příběh a tempo, což bohužel za mě nemá. A tak ten film stojí jenom na referencích, u kterých spousta fanoušků vyskočí ze židla a bude hulákat, jo, to znám, to je skvělý. A zapomenou na to, že se tam dějou všechny možné blbosti, které se tam bohužel dějou a působí to tak strašně levně a působí to, jakoby útočili na moji nostalgii. Já jsem se cítil docela uražený u toho filmu, jakoby útočili na moji nostalgii, na moje znalosti a snažili se mě tím nakrmit, ale já jsem se bohužel nakrmen necítil. Spíš jsem byl hodně zklamaný. No a zklamaný jsem byl hlavně z konce, nejsem jedinej, ten film nemá uspokojivý konec. Dalo by se říct, že ten film konec nemá vůbec. Takže jo, to mě extrémně zklamalo. Nejenom, že byl strašně divnej, ale kámo, působí to jako by to byla reklama na ten další film, jako by to byl filler vlastně mezi těma filmama, že jakoby působí to, jako by tenhle film nebyl vůbec podstatný. Ale ten konec je takový jakože, OK. Mimochodem vychází další film, třeba za 2 roky, já si říkám jako já vím, ale já jsem si chtěl užít tenhle film. Já jsem tady v kině kvůli němu, ne kvůli tomu dalšímu, to je jak Marvelovky. Oni vás vždycky naladí, že OK, film je sice u konce, ale bude další a ten bude lepší, protože tam bude nová vaše oblíbená postava. Já vím, že tam bude, ale já jsem teďka dokoukal tenhle film a chtěl bych jakoby na něj reflektovat, chtěl jsem si užít tenhle film, ne ten, co přijde. A takhle na mě ten film bohužel působil a je mi to strašně líto. Fakt je mi to líto. Ve zkratce, předtím než půjdu na spoilery, pokud je nechcete slyšet, já jsem si film moc neužil. Zklamal mě docela hodně a moc jsem jakoby nečekal samozřejmě, ale i tak se mu mě podařilo zklamat. Což mi je líto. Protože z traileru vypadalo fakt dobře a dopadlo to takhle. Takže jo, to jsou moje pocity bez spoilerů. A teď velký varování, nová kapitola videa, recenze se spoilery. Toto video může působit hodně chaoticky, protože já tady mám jenom body vypsaný, který jsem se vypisoval v průběhu několika dní a jo, takže budu jenom postupně procházet, číst si je a nějak vám je tady rozvíjet. Čeho jsem si hodně všiml na tomhle filmu je, že on je hodně podobný tomu prvnímu. Ne tak moc, ale má nějakou základní kostru a podařilo se mi v něm stejně jako v jiných filmech. Filmy v sobě mají nějaký archetypy postav, jo? Máte nějakou hero journey a ten hrdina potkává nějaký typy postav, má tam nějakýho mentora, nějakýho strážce Prahu podobně. FNAF filmy mají vlastní archetypy postav, jsem si všiml. Mám tu jich pár vypsaných, pár pojmenovaných. Samozřejmě
samozřejmě máme tu první archetyp, to jsou protagonisti. Máme tu teda Mikea, Abby a Vanessu, ti jsou stejní jako z prvního filmu, prostě ty hlavní postavy, který sledujeme. Dále tady máme archetyp, který jsem pojmenoval první oběti. V prvním filmu to byli ti raubíři, kteří se vloupali do té pizzerie, chtěli ji rozbít a zabili je animatronici. To samé bylo i v tomhle filmu. Jenom to nebyli raubíři, ale byli to filmaři, kteří se tam teda nevloupali, ale byli zabiti animatronikama. Prostě nějaká skupinka lidí, která jakoby demonstruje to, jak ti roboti zabíjí. Další archetyp je hlavní hrozba. Je to, co jde po těch protagonistech většinu času toho filmu. V prvním filmu to byly duše dětí, který ovládali animatroniky. V tomhle filmu to je jedna duše jednoho dítěte, který ovládá všechny animatroniky. Předpokládám, že v dalším filmu se to změní, protože tam budeme mít Springtrapa, i přestože vlastně marioneta tam asi taky bude, ale co se dá dělat. V tomhle ohledu se ty filmy hodně podobaly, první a druhý. Čtvrtý archetyp mám potížistu, což je taková postava, která je bokem, funguje jako takový záporák, ale není to ten hlavní záporák. V prvním filmu to byla teta Jane, která chtěla Abby pod svoji péči, takže prostě dělá problémy hlavně Abby. V tomhle filmu to byl pan Berg, její učitel, který dělal problémy hlavně Abby, a na konci filmu, nebo ne na konci, ale v průběhu filmu oba umřou a zabije je ten největší zlej animatronik. V prvním filmu to byl Golden Freddy, v tomhle to byla marioneta. No, vlastně v Tojčice, ale byla to marioneta. A poslední archetyp mám loutkaře, což je jakoby ten v podstatě hlavní záporák, který v tom filmu ale vůbec není a ukáže se až na konci, jen proto, aby řekl, byl jsem to celou dobu já. Jo, a ještě je na začátku, abyste si mohli říct, že ten určitě bude zlej, ten vypadá hodně podezřele, ale pak na něj v průběhu filmu zapomenete, protože tam prostě není, a na konci se objeví, abyste si na něj vzpomněli a všechno vám došlo, i když to nedává smysl. V prvním filmu to byl William Afton, v tomhle filmu to je jeho syn Michael Afton. Bohužel je to tak, ale to jsou prostě všechno identické postavy, které ne že by fungovaly stejně, ale slouží ke stejnému účelu. A hrozně mě mrzí, že když ty postavy jakoby poznáte, jakou roli zastupujou, protože vám prostě přijde povědomá, jako v předchozím filmu, tak vám dojde, že koukáte na ten stejný film jenom s jiným skinem a víte, co máte od nich čekat. Fajn, pojďme tak nějak postupně úvod filmu. Myslím ten v roce 1982, tuším, ano. Ten byl strašně silný. Vypadal fakt úžasně, jakože mně se líbila hlavně ta pizzerie, a to je něco, co jsem zapomněl pochválit v nespoilerové části. Ta pizzerie vypadá fakt krásně, uvěřitelně, ty lodičky, kolotoče a herní automaty, všechno, je to hrozně hezký. Potkáváme tam tu Charlie, že jo, která jako, nebo Charlotte, ale já ji říkám Charlie, protože tak všichni říkají v knížkách. Čeká tam na tu marionetu, protože ona je jediný kamarád, nemá žádný kamarády, až na Vanessu teda, ale whatever. Pak vidíme, že jo, že ona se stará o nějakýho toho kluka, nebo jakože se bojí, že mu ublíží ten králík, tak ho potom jde zachránit, nese ho v náruči, stejně jako máme ten Henryho monolog ve FNAF 6, kde říká, že ji nemohl svírat v náruči tak, jako ona svírala ostatní, což je moc pěkná reference. Nejen to, potom co umírá, tak padne do toho propadla, což bylo hrozně cool, prostě na tu marionetu, která ji pak taky svírá v náruči, to bylo hrozně, jako běžel mi mráz po zádech, fakt nádherná scéna. Ten film prostě dokáže vybudovat tady nějakou atmosféru, nějaký emoce a tohle se mi hrozně moc na tom líbilo. Vypadalo to krásně, a teď ten problém. Ono to všechno vypadá krásně, umí to budovat atmosféru, jakože prostě wow, hezký, vypadá to úplně ale když u toho přemýšlíte, tak to jde všechno do kytek. Ona tam běhá za těma lidma, že jo, za těma rodičema, kteří vlastně tím pádem za všechno pak můžou, a říká jim, hej, tady někdo někoho unáší, on je v nebezpečí, a všichni rodiče do jednoho, byli tam asi 3 nebo 4, jí pošlou do háje. OK, rodiče, to jsou ti nejhorší rodiče na světě, co jsem kde viděl, rodiče, kterým by mělo záležet na dětech. Očividně tady těm nevím proč tam jsou s dětma, ale to je tak strašně, máte vyděšený dítě, který sotva brečí, prosí vás o to, abyste pomohli někomu, že jde o život, a oni vás pošlou do háje. Sorry, ale to nedává smysl. Jakože
jak špatný člověk, jak zkažený člověk musíš být, aby ses takhle choval. Ještě k tomu obešla 3 nebo 4 rodiče, to není statisticky snad ani možný, nebo musíš mít extrémní smůlu. Pardon, mě ta scéna přišla hrozně vtipná. Bohužel, a i po prvý, a i po druhý. Potom teda najde toho kluka v té kuchyni, já jsem myslel, že je mrtvej, prostě leží tam na zemi a ten už si tam umývá nůž nebo tak něco. Ale ne, on je omráčený asi, nebo uspanej, nebo já nevím. Ona ho vezme, odnese a on se probudí a uteče. Co teda Afton tam umýval? Proč? Jakoby, proč ho nechal ležet? Proč ho nezabil? Já nevím, jakože, co se tam prostě stalo? Proč Afton Charlie pobodal a pak jí prostě nechal utéct mezi lidi, aby ho prozradila nebo tak něco? Bylo to otupění Aftona jenom proto, aby se děj mohl dál udávat a mohla tam být ta cool scéna. Byli ti rodiče hloupí jenom proto, aby tam mohla být ta cool scéna s marionetou, jaký drží tu Charlie v náruči. Jo, to je přesně to, o čem mluvím. Ty postavy všechny v tomhle filmu jsou extrémně otupělí a dělají špatný rozhodnutí jenom proto, aby tam mohly být nějaký cool scény a aby děj mohl jít dál. Nemluvím o tom, že Charlie, potom když ovládá marionetu, je naštvaná na rodiče, ne na Aftona. OK? A chce zabít rodiče, ne Aftona. Já to chápu, ano, rodiče taky za to můžou, hodně moc za to můžou, ale Afton je ten vrah. Proč nejdeš i po něm? Nemusíš jít jenom po něm, jasně běž po těch rodičích, ale jak jakože Vanessa řekne, že jí na Aftonovi nezáleží? Co to je? Proč? Jakoby je to jenom plot armor, který Afton má prostě jen proto, aby byl v bezpečí před ní? Má ho i Michael? Neřekl bych, protože se tam po něm rozběhne, no to je jedno, už zachází moc daleko. Ale vlastně ani ne, protože další poznámka je duchařská show, která je tam nastíněná na začátku i filmu, kdy se na ní Abby dívá v televizi. A jo, máme tam prostě partu 3 lovců duchů, kteří jdou natáčet do té restaurace, kde potkáváme Mikea, který je extrémně podezřelej už od prvního momentu, stejně jako byl Steve Raglan, William Afton na začátku prvního filmu. Prostě vy víte, že to je ten záporák, ještě se tak jmenuje, že jo, Michael, logicky to bude Afton. Takže jakoby žádný překvapení. Musím říct ale, že ten herec Freddie Carter je fakt úžasný a těším se, až bude v dalším filmu, protože ten mě fakt bavil. Nejvíc mě bavil Wayne Knight, jakožto Ban Berg, ale Freddie Carter, jakožto Michael Afton mě extrémně bavil taky. A wow, jakože fakt takový slizký, divnej, nepříjemnej. V moment, kdy tam začala ta Lisa řvát ve sklepě a on se začal strašně smát, jakože oh shit, it's happening, ona fakt chcípne. To bylo hrozně pěkný, takový hrozně upřímný od něj a to mě hrozně bavilo. Co se mi taky hrozně líbí na té restauraci, tak byla ta scéna s těma lodičkama, jak tam byly ty prostě malé figurky, marionety, což je prostě hrozně divný, jsou to jenom malí panáčci, kteří ani nemají jakoby zuby, ale dokážou týpka roztrhat pod vodou jako piraně. Nedává to smysl, ale je to hrozná FNAFkovina, je to něco, co bych prostě četl v knížkách, já nevím. Taky se mi líbí ten koncept spousty panenek, což je něco jako miniríny nebo podobný malý plišáci Freddyho. Já mám hrozně rád tady ty malý poskoky ve FNAFku, kteří jsou malí, ale nebezpeční. Takže to bylo fajn, líbí se mi taky, že prostě ta restaurace má napříč sebou strašně hlubokou řeku, do který by prostě padlo děcko a utopilo by se tam. Je to mega nebezpečný, ale to tak strašně moc zní jako něco, co by Fazbear Entertainment udělalo. Jo, takže tak, tohle se mi jenom líbilo. Přijde mi trošku škoda, že scéna s Mangle, jak tam zabije týpka, nebyla moc dobře vidět, ale tak to tak mělo být schválně, že ano. Fajn, pojďme teďka mám tady poznámku snová pasáž, což je to, když Vanessa využívala teorii snů, aby se vyrovnala se svým traumatem, se svým otcem. Mně se strašně moc líbí snový prvky ve filmech, jako adaptace snů ve filmech a to, jak to ty lidi pojmou, protože sny jsou strašně zvláštní. Já osobně, ne že bych je zkoumal, ale baví mě je nějakým způsobem zkoumat, říkat si, proč se chovají, proč vypadají, jak vypadají, proč se mění, jak se mění. A to se mi hrozně líbilo na tomhle filmu, že Vanessa sice byla u sebe doma, ale bylo to takový překroucený. Byly tam ty dveře v chodbě, úplně nelogické dveře, které se otevíraly ze strany na stranu. Byla tam scéna, kde pokaždý, když byla v jiné místnosti, v jiné vzpomínce, jakoby tak vypadala jinak, v jeden moment byla starší, pak byla dítě, potom byla tam moment, kde ona si sáhla jakoby. Ona byla v civilním oblečení, sáhla si za opasek jakoby pro zbraň, vytáhla ji a už byla jako policistka, prostě v uniformě. To se mi hrozně líbilo, takový, působí to třeba vtipně,
Ale je to něco, jak by ten fungoval a to se mi hrozně líbilo. Přišla mi škoda, že tam toho nebylo víc, že by ten barák byl třeba nějak víc překroucený, divnej, děsivej, ale tohle se mi hrozně líbilo. Co se mi moc nelíbilo, bylo, když střelil a týpek padal. On padal z těch schodů a měl úplně stejnou animaci jak Eggman, když ho zhodili z archy nebo z toho kanónu do vesmíru a vypadal úplně stejně, prostě bylo to mega vtipný. Ten závěr byl strašně dlouhý a asi to mělo vypadat jako epické, jakože wow, ten umírá, i když neumírá. A fakt mě to rozesmálo, jak poprvé, po druhý. Nevím, jestli to mělo vypadat fakt jako dobře, myslím si, že to vypadalo dobře, ale když už jsme v té snové pasáži, je tam jeden moment, který rozvířil celé publikum v několika zemích, státech a městech a kinech, když si malá Vanessa vleze do skříně a uvidí tam stát cirkusové děcko, prostě baby tam je a podívá se na ní a rozsvítí se její zelený oči. No, musím říct, že jsem byl hodně zaskočený vidět ji ve filmu FNAF 2, samozřejmě, ale samozřejmě dává smysl, aby tam byla, je to Afnův výtvor, je to Afnova dílna, jasně. Hodně jsem litoval lidí, kteří absolutně nevěděli, o co jde. Upřímně jsem si říkal, proč tam je, protože jestli je to fakt jenom jako další reference pro fanoušky, aby začali hulákat v kině, nebo jestli to má nějaký hlubší význam, takže jsem asi tak minutu další, která následovala, byl uzavřený ve svý hlavě a nedával jsem pozor, co se dělo v tom filmu a říkal jsem si, jako, že oni mají v plánu dělat jakože adaptaci Sister Location, mají v plánu dělat další film nebo seriál, kde se toto objeví, jinak proč by to tady bylo v tom filmu? Jakoby, co je nejzajímavější na tom je, že ta baby má zelený oči. Jo, to je ten důvod, proč to kritizuju a proč se bojím toho, že tam ta baby byla. Vanessa v tomhle filmu je známá tím, a i v tom prvním, že tají věci, hlavně o své rodině. Třeba to, že má bratra, třeba to, že její otec je vrah, to, že třeba její otec je vrah bratra, jejího kamaráda. Měla i mladší sestru, nebo hůř, měla sama sebe, ale jako živou a teďka není živá a je robot, protože proč si tohle říkám je, že je tam baby, která má zelený oči. Baby ve hrách původně měla modrý oči, dokud nezabila Afnovu malou dceru. Pak jí ty oči zezelenaly, protože jí Elizabeth posedla. Tady je ten problém, Elizabeth v tom filmu není. Bude ve třetím filmu, byly tam fotky rodiny, nebyla tam nikde. Znamená to, já nevím, co to znamená prostě a už jenom to, že nad tím přemýšlím, že tam jsou takovýhle plot holes, mě docela děsí. Možná má zelený oči jenom protože je známá, že má zelený oči, možná to nemá žádný hlubší význam, ale jo, tohle mě vlastně docela děsí. Protože je dost možný, že Vanessa v dalším filmu se odhalí, že je robot a že její skutečné já zemřelo uvnitř baby. Což je něco podobného, jako bylo v knížkách nebo tak něco, takže OK, jenom kdyby se to stalo, tak já jsem to tady řekl teďka. Já už nahrávám 40 minut a mám pocit, že nemám takovou stopáž gameplay nahranou, takže se bojím, co dám na pozadí, možná ještě něco musím zahrát. A když jsme u toho gameplaye, FNAF 2 gameplay, ta věc, na kterou jsme se hrozně těšili, já jsem se těšil a jak jsem říkal, mám takový smíšený pocity. Bylo samozřejmě hrozně super to vidět, ale jak jsem říkal, rozbití animatronici, tedy prototypy, jak se nazývají v tomhle filmu, vypadaly sice děsivě, jakože ten jejich design je stejný jako ve hře a funkční, jenom nebyly hrozbou. Chodili příšerně moc pomalu, Bonnie byl úplně zničený, jakože nejenom jakože neměl ksicht, ale Bonnie má být, nevím, já jsem vždycky Bonnieho viděl jako někoho, jako fakt jsem měl k němu respekt, protože nejenom, že byl asi druhý nejděsivější hnedka počice, ale ten týpek je mega nebezpečný. Vy víte, že když je ve ventilaci, tak může každou chvilku vylézt a máte setinu vteřinky na to si nasadit masku, jinak jste mrtví. Co se stalo v tomhle filmu? Vyrazil ventilaci, ze zdi, Mike ji zase zadělal a Bonnie už se nikdy v tom filmu neukázal. Cože? Jak? Prosím, to bylo tak strašně moc vtipný, OK, sorry, ale bylo to vtipný a toho animatronika nedělá jako hrozbou, toho kompletně zesměšnilo pro mě a nevěřil jsem tomu, že nejenom, že jsem nevěřil tomu, že by ten Bonnie byl schopný vstát po tom, co vyleze z té ventilace, nevěřil jsem tomu, že bude schopný čehokoliv po tom, co jí Mike zase zadělal, OK? Nejenom Bonnie, ale všichni ostatní, protože chodí hrozně pomalu,
Freddy se hejbe strašně moc pomalu. Byla tam ta cool póza z té hry, OK, když si Mike nasazoval masku, on se na něho natahoval. Co by mu udělal? I mean, OK, asi jakoby by ho mohl chytnout a rozmačkat toho Mikea, ale než by ho chytl, tak by Mike zdrhnul reálně. I když, ne, víte co, nezdrhl. Mike je totálně tupej totiž a radši stojí na místě a ani si masku nenasazuje. OK, na Foxyho to nefunguje dobře, pochopil. Byla tam ta vtipná část, kde on si ji rychle sundává a nasazuje, tak jak to děláme ve hrách. Ale proč tu masku neměl nasazenou celou dobu? Já možná tady budu mít na pozadí gameplay ze FNAF 2 z VR. Já tu masku držím celou dobu v levý ruce a pravou rukou hraju tu hru. Pro případ, kdyby někdo přišel, tak ji automaticky nasazuju. On klidně to mohl dělat stejně, mohl ji mít celou dobu na sobě. Já chápu, že v původní hře to nejde, ale v realitě to takhle prostě úplně asi neuděláte, když víte, že ta maska je vaše jediná šance, jak přežít. Já bych ji měl reálně celou dobu na hlavě, není tam nějaký metr toxicity nebo tak něco, jak původně měl být ve hře, neudusil by se v tom asi, takže jakoby bohužel v tomhle ohledu to na mě nefungovalo, on si ji dal vždycky za sebe a vždycky se pro ní natáhnul. Ach jo. Poslední bod tady k té scéně, tak je scéna s Balloon Boyem, nebo část s Balloon Boyem. OK, BB se ve scéně, nějaký scéně předtím v tom filmu prokáže jako, že je hrozba asi. Jo, oni jsou u těch lodiček, on plave v té vodě a blíží se k Mikeovi, jako by ho chtěl prostě stáhnout do vody a sežrat nebo ho rozcupovat tou vrtulkou. Já nevím, já si nedovedu představit, jak by mu Balloon Boy ublížil, ale věřím tomu, že nějaký jo, když to dokázali ty malý panenky. Tím pádem tenhle film ho setne jako fakt nebezpečného animatronika v jedné cool napínavý scéně, která ano v skutku je napínavá a hustá. A potom se stane to, že když Balloon Boy přijde k Mikeovi do kanceláře, prostě jsou tam tváří tvář, mega nebezpečný animatronik proti člověku, tak co Mike udělá? Nasadí si masku, lekne se? Ne, zvedne se, utrhne mu hlavu a hodí ji do chodby. Jo, protože to bys udělal, kdyby proti tobě stál animatronik, který tě před chvílí chtěl rozřezat na kusy. Opět jsme otupili hlavní postavu jenom proto, aby jsme mohli rozvířit publikum, protože se pomstí Balloon Boyovi za to, co mu dělal v minulém filmu a za to, co nám dělal ve hrách. Bravo, Scotte, absolutní kino, jak by někteří řekli. Děkuji za tohle. Já se strašně omlouvám, ale já mám pocit, že čím díl tady budu mluvit, tím víc negativní budu, takže já jsem fanoušek těchto her, OK? Bohužel já jsem fanoušek těchto her a tenhle film mě v tomhle ohledu zklamal. Hele, možná se to změní, že jo, časem, zase taky jsem si nějak na jedničku zvykl, od té doby jsem ji viděl několikrát, ale bohužel tohle jsou prostě moje reální pocity z toho filmu. Přejdeme k mý asi nejoblíbenější části tohohle filmu a to je marioneta. Marioneta funguje v tomhle filmu hodně originálně, neboli teda Charlotte, ona posedává lidi, aby se mohla hýbat, aby nemusela být v té loutce a mohla dělat věci, mohla i levitovat, cool. A jo, to se mi hrozně líbilo. Líbilo se mi, když se jim změnil ten ksicht na tu loutku, když se jim natáhly končetiny a začaly lítat, tak kdyby byly na provázcích. Mně se to hrozně líbilo, bylo to nepříjemný, hlavně Abby na konci toho filmu. To, jak se směje, je fakt děsivá. Děcka v hororových filmech jsou strašidelný, ženský taky, ale děcka víc, ještě o to víc dětský holky. Nevím proč, prostě to tak ve hororech funguje. Jo, Charlie mě bavila v tomhle filmu, jakože všechny scény s Charlie, kde se chtěla mstít jenom těm rodičům, OK, dobře. Tam mi přišla fakt jako dobrá hrozba oproti těm dětskám z prvního filmu. Ty děcka byly takový hodně pomatený, že jste vlastně nevěděli, kdy jsou nebezpečný a kdy ne. Charlie tady fakt jako docela by rozjela killing spree. Ovšem, máme tu Henryho, já teda rovnou budu mluvit i o Henrym, když toho není moc co říct, protože on je dobrý, ten herec, Skeet Ulrich, nebo jak snad to říkám dobře, který ho hraje, tak je fakt dobrý, zahrál ho skvěle. Henry je tady prostě takovej životem zbytej, strápený otec, který o všechno přišel a teďka se snaží lidem ukázat pravdu tím, že vylepuje jeden letáček na dveře restaurace, zatímco ty dveře jsou potom poklopený 1000 letáků na Fast Fest, takže ten jeho tam nejde vůbec vidět, ale OK, Henry asi snaha se cení dobře, jeden možná stačí, možná 2 už by byly moc. Jde o to, že Mikeovi dá hrací skříňku a řekne mu, že jí má zanést Charlie. Proč ji on nezanese
své dceři? Nevím, možná je to proto, že se bojí, že by ho zabila, protože konec konců on ji tam nechal, že on sám řekl, že ho zžírala práce a že kvůli práci, který se víc věnoval, tak se nevěnoval své dceři, takže on je jeden ze špatných rodičů. V podtitulkové scéně mám pocit, že ho Charlie jde zabít, takže jo. Ten music box, teda je řečeno, že má uklidňovat Charlie, aby byla prostě v klidu, aby nezabíjela, aby byla hodná holka. Máme tam i flashback, kde ona za ní přijde malá Vanessa, dá jí tomu duchovi ten music box a její prostě tmavý slzy zmodrají, jak má ta loutka. Bohužel ten music box takhle v tom filmu nefunguje. Čekali jste, že bude fungovat tak, jak řekli? Ne, nefunguje tak, jak řekli. Tenhle music box funguje jako, jak to říct, on jí prostě deaktivuje tu marionetu. On ji neuklidní, on ji vypne. Na konci filmu totiž přiběhne Mike, otevře music box, drží ho jak ganu, namíří na Abby a ta marioneta z ní odejde. Ona je jakože ta Charlie, jakože ne, to není možný, to nesmíš. Zjevně není uklidněná, najednou začne řvát, jakože to je strašný, proč mi to děláš? A zmizí. Nevypadala moc uklidněně, podle mě ten music box jí neuklidňoval, podle mě jí reálně ublížil ještě víc. Aha, a co hůř, tak bro, Mike drží ultimátní zbraň, tu nejlepší věc, co můžeš v momentální situaci mít, hrací skříňku, která dostane ducha cizí holky z jeho vlastní sestry a on ji zavře a odloží na stůl. Proč? Protože jsme museli otupět hlavní postavu, aby jsme v dalším filmu mohli mít posedlou Vanessu. Není to super? Není. Ach jo, prostě, to je jedno. Jdeme dál, OK. Poslední asi taková věc, no dobře, předposlední. Fast Fest. Mám tady moje oblíbená poznámka u toho Fast Festu. Úplně zbytečnej. Jo. Takže, od začátku. Jak se o Fast Festu dozvídáme, na začátku filmu nám přijde Jeremiáš, nebo Jeremiáš, prostě ten kámoš Mikea z prvního filmu, jde mu pomoct vymalovat barák. Jsem hrozně rád, že tam je, já mám rád takovýhle postraní, nedoceněný postavy. Dozvídáme se na začátku filmu, že Jeremiáš říká, že teta Jane žije, že je v blázinci a že povídá povídačky o tom, že animatronici z Freddyho pizzerie jsou mezi lidmi a zabijí je. A tak vznikl Fast Fest. OK, dobře. Proč mi nemůžete třeba radši ukázat někde nějakou knížku, kterou teta Jane napsala o vraždících animatronicích, nebo nějaký blog, nebo novinový článek, nebo vyloženě scénu s ní, jak to někde říká, nějakou nahrávku, já nevím. Já mám mnohem radši, když mi prostě ten film to přímo ukáže, že jo, jak to ta postava dělá, než aby přišel někdo druhej a řekl, že to ta postava udělala. OK, ale teta Jane není jediná, která o Fast Festu mluví v tomhle filmu. Michael na konci filmu, Michael Afton, říká, že teta Jane sice rozjela ten Fast Fest, ale Michael Afton, protože je zlej, přiložil do ohýnku a nějak ho dostal mezi lidi, nebo ho nějak... Co? Co udělal? On jenom řekne, že přiložil do ohýnku, ale jak? Tam není řečený, co udělal. On prostě řekl tohle a to je všechno. A co si z toho mám vzít? Jakože OK, on je zlej, ale jak je zlej? Co udělal? Co znamená, že přiložil do ohýnku? Co konkrétně? Dřevo? Nebo uhlí? Opět, ukažte mi to. Mějte tam nějaký pasáže v tom filmu, kde občas to střihne na Mikea, jak se připravuje na Fast Festu, jak tam třeba nastavuje nějaký cíle, pasti, nebo kam půjdou ti animatronici. Ne. Víte vy co? Celý ten film, nebo ne celý, ale částečně, jakoby naznačuje, že ten Fast Fest a i trailery bude nějaká velká prostě show, nějaký vyvrcholení, něco, kde bude prostě final showdown, kde budou animatronici zabíjet mezi lidma, což tam Mike i říká, že tam prostě budou ti animatronici nejvíc jakoby neviditelní, protože tam všichni mají kostýmy a tak tam budou mít největší příležitost zabíjet. Což zní dobře, úplně vidím v hlavě tu scénu, kde ti animatronici tam chodí mezi lidma, snaží se odvést ty děti a Michael s Vanessou a s Abby a třeba i s Henrym tam
nějak pobíhají, třeba předělávají nějaký ty atrakce nebo odtahují ty děti od nich pryč a snaží se vymyslet nějaký plán, jak je všechny zastavit. Jak jakoby všechny ty postavy jsou na jednom místě, na nějakým rádoby bojišti, ale všichni jsou oddělení a snaží se, aby osoby navzájem nevěděli a snažili se navzájem zneškodnit. To by bylo tak strašně cool, ale tam už se nedostaneme, protože film předtím, než se tam dostaneme, k tomuhle eventu stihne skončit. A stane se něco úplně jiného. OK. Jediná scéna s Fast Festem je, že tam je to i Freddy a řekne vtip a to je všechno. Ten Fast Fest se pak ukáže už jenom v jedné jediné scéně, která trvá třeba 2 minuty a projde tam Dauko, to je všechno. Co se místo tohohle stane, je situace, který jsem se obával, že v tom filmu bude. A možná jste viděli, že vyšel jakoby ne trailer, ale takový behind the scenes z českého dubbingu. Vyšlo to na kanálu Total Film, kde vydávají trailery, takže shoutout tam. Oni ten trailer nebo to behind the scenes vydali dřív, než měli. Protože tam byly spoilery, bylo tam jednak to, že Michal Holand dabuje Michaela Aftona, kde tedy vyzradili, jakoby, kdo tam teda je v tom filmu, kdo je ten Michael. A jednak tam řekli, mám pocit, že daber Majka, možná asi, nejsem si jistý, omlouvám se, řekli, že tam jsou jedni animatronici, kteří jsou zlí a jedni, kteří jsou dobří. A já jsem si říkal, ne, nesměřuje to tam, kam si myslím, že to směřuje. Protože je knížka Twisted Ones, neboli Znetvoření, kde je podobná situace, která byla velmi komunitně nepřijatá, mnou osobně taky, a to jsem to četl jako menší a nepřišlo mi to úplně jako moc fnavko, spíš jako prostě nějaká fanfikce, kde se perou animatronici a trhají se na kusy a přišlo mi to takový nerealistický, jakože hej, to by ten robot nedal. No a tak jsem si říkal, to nemůže být v tom filmu. A pak je tam v tom filmu scéna, kde Mike jede v noci autem, animatronici se začínají znovu promouzet po tom, co je vypli. A Vanessa mu do vysílačky říká, Majku, je jich na nás moc, to nezvládneme sami. A Mike, dostal jsem nápad. A já jsem byl jako, že ne. No, a jak ten film končí? Ano, všichni to přirovnávají k Avengers Endgame. Všichni v kině jásají, když uslyší zpěv Foxyho, který hákem vytáhne Toy Bonnieho z okna ven a rozšlápne mu tou svojí nemotornou hnátou ksicht. Když Freddy urve dalšímu Freddymu tělo a odhodí ho, Chica zlomí vás další čice a zahodí taky její hlavu, nebo co tam bylo. Všichni jásají a jsou nadšení a já jsem jak poprvé, tak podruhý jsem u toho filmu chcípal smíchem. Poprvé víc, podruhý už jsem to samozřejmě čekal a furt jsem nemohl uvěřit tomu, na co se dívám. Proč se mi to nelíbilo? Ptáte se? Já nevím, mně to prostě přijde, nebo jako já vím proč, mně to přijde extrémně vtipný, extrémně neseriózní. A není to vyloženě jako Deus Ex Machina, jakože jako je svým způsobem, ale ne tolik, protože tam máme k tomu jakoby eventy, který k tomu vedou, že Mike jakoby jde za těma duchama, že jo. Nemohl přijít Henry s tou hrací skřínkou a prostě jakoby, nebo někdo, proč ti jo, OK, pozor, další věc. Michael Afton tam přijde a říká, že jo, bravo, tohle jsou moji animatronici, já je ovládám a říká jim, všechny je zabijte teďka. Ne, kámo, ty je neovládáš, ovládá je Charlie. Nebo ona teďka spí, tím pádem je ovládáš ty? Jak to, že je ovládáš, když mají být vypnutí a fungují jenom proto, že funguje Charlie? Jak to, že od kdy ty je kurva ovládáš? Jo, víte co, jakoby můžeme ten film ukázat, kdy je začne ovládat, jak je ovládá, přes co? Nebo je to podobná situace? OK, ne, dobře. V prvním filmu to dává větší smysl, proč Afton ty roboty nebo ty duše ovládá, protože jim namaloval krásný obrázek, kde jsou všichni spolu šťastní. Je to trapný a hloupý, ale dobře, beru. OK, oni si myslí, že jsi kámoš, fajn, ovládáš je. Co udělal Michael? Michael nemohl namalovat obrázek, nebo jako Charlie není tak tupá. Aha, jakože on tam říká random věty, kterým mám věřit, ale jak jim mám věřit? Kde je zdroj, kámo, dej mi zdroj. No nevadí, animatronici jsou poražení, Michael je podělaný, utíká ven ze dveří, přijde Jeremiáš, praští ho, omráčí ho, Mike padne na zem a tak strašně rád bych řekl, že ho Jeremiáš zatkne, ale ne, on ho tam nechá ležet, dokud Mike neuteče, Michael, Afton. Takže máme tu otupení
jedné postavě jenom proto, aby druhá postava mohla utíct a objevit se v dalším filmu jako záporák. Já ho rád uvidím, ale proč museli prostě otupit další postavu kvůli tomu? Nejenom, že Mike je blbý, že zavřel Music Box, nejenom, že Vanessa je blbá, protože furt mlčí a neříká nic, co by měla, tak ještě Jeremiáš tady prostě nechá utíct týpka, který zjevně je mega podezřelej a ještě on k tomu je jakoby hlídač. Jmenuje se Jeremiáš, v té knížce se tak píše, myslím, jmenuje. Já mu tak prostě jsem zvyklý říkat. Pak ale přichází to nejvíc logický rozhodnutí, který v těchto filmech kdy se jako stalo, který, jak se jakákoliv postava rozhodla, jako nejvíc logickým způsobem. Michael Afton tam říká svý ségře, jakože vrať se zpátky domů a ona odmítne, přijde k Michaelovi, nebo k Mikeovi Schmidtovi a k Abby a řekne, já jsem tady doma, což je krásný, samozřejmě, zahřeje u srdíčka. Líbí se mi, jak Mike se v té scéně, ten Schmidt, na ní dívá úplně jakože, od kdy? Fakt jako má k ní nechuť a tím pádem potom, když je všechno dobrý, Marioneta je pryč, Afton je pryč, tak odchází z toho domu, Mike se otočí na Vanessu a řekne, drž se od nás dál. OK, zatímco u všech fan service momentů fanoušci jásali, já jsem v hlavě jásal u tohohle momentu. Mě to tak neskutečně zahřálo u srdíčka. Ne žádná reference, ne žádná písnička, co hrála v titulkách, ale ten fakt, že jedna z postav udělá logický rozhodnutí v tomhle filmu, mě zahřálo u srdíčka a udělalo mi neskutečnou radost, když Mike řekl Vanesse, drž se od nás dál. Wow, jak se vám tohle u filmu povede? Mě to hrozně mrzí, ale to je fakt, takhle jsem to já cítil. Ano, prosím, pošli do háje po tom všem, co vám provedla, kvůli ní jste tak strašně moc trpěli. Ano, jasně, nebav se s ní, je blbá, jo, je nebezpečná. Ano, děláš dobře, Majku, správně, konečně, pochopil jsi to, doufám, že ti to vydrží do příštího filmu. No, takže tohle bylo úžasný, tohle jsem si fakt jako užil. Co jsem se naužil? No to, co přišlo opět vteřin později. Já mám rád Vanessu v tomhle filmu. OK, Vanessa mě přijde hrozně zajímavá, baví mě, prostě, sice mě štve to, že je taková tajnůstkářka, ale mám rád to, že ona je prostě dcera toho vraha a nerada dělá to, co dělá. Očividně William Afton svoje děcka drží prostě fakt jako na úzdě, fakt se jako krotí, rozkazuje jim, že jo, asi jako, že ho manipuluje, kde furt říká, jako, že Vanessa, ty jsi byla moje nejoblíbenější, tebe jsem měl nejradši. Michael Afton je taky takovej, jako, že musíš pokračovat v otcově odkazu. Co je jeho odkaz? Prostě jako zabíjet lidi ve Freddyho restauraci. Proč? Dítě je to podnik, na který si nikdo nevzpomene. Proč to děláte? OK, sériový vrazy jsou divní prostě, takže v tomhle ohledu se asi nebudu o tohle zajímat, ale nedává to smysl, dobře, to je jedno, je to nějaká jejich guilty pleasure. Ale Vanessa je někdo, kdo se od toho chce odpoutat, kdo chce jakoby žít normální život, která nechce s tímhle mít nic společného a ta její cesta mě zajímá, jenže pak přijde moment, kdy její vůle, její svobodná vůle je od ní odtrhnutá tím, že jí posedne Charlie. V ten moment pro mě umřela postava. Je možný, že v dalším filmu to bude nějak fungovat, že ona se bude nebo že z ní bude odcházet, vracet se do ní, že ji dokáže nějak potlačit, že se stane jako nějakou Vanny z těch her, třeba i bude nosit králičí oblek a bude zmakořená a zabíjet lidi. Ale jako proč? Já jsem chtěl vidět, jak jakoby se třeba bude snažit najít zpátky cestu k Mikeovi, nějak se jako vybudovat v něm znovu víru, což možná tam bude, ale já se bojím, že ji nevyužijou, že Vanessa bude opět nevyužitý potenciál a že ji prostě nahradí za Charlie na nějakou dobu, možná ji na konci filmu zachrání a tam bude pokračovat, ale to už bude konec, já nevím, nedovedu si to představit, bohužel. No, pojďme rychle na easter eggy a kamea. Na začátku je teda, myslím úplně na začátku, je slyšet takový ten radostný křik dětí z her, když dohrajete nějakou noc ve FNAFku.
konkrétně v tom flashbacku v 1982. Pak jsou tam ty herní automaty, je tam Pop Goes, co tam je, Pop Goes Adventure, Candy's Fishing a Freddy and Friends, s tím, že všechno to jsou jakože reální hry, které oni hrajou na těch automatech, sice se jmenují jinak třeba, ale na těch automatech normálně hrajou nějakou hru, která hráli tam FNAF World, potom tam hráli Pop Go RPGčku, já už nevím, jak se to bohužel jmenuje, možná Pop Go's Adventure, nevím. Pop Go's Arcade, to bude ono. A pak nějakou hru s Candym, což je fajn, je tam Funverse, prostě Funverse Initiative, což je super, fanouškovský hry, miluju to. Opět mě bavilo intro, jakože kde hrála ta znělka a byly tam jednak arkády a jednak tam byly noviny, které ukazovaly jakoby historii té restaurace, což je opět něco, co prostě známe z her, že jo, každá hra začíná, nebo aspoň ty původní, začíná novinama. Vtip, který si nemohli odpustit, tak je hor, samozřejmě, Mike tam vezme plišáka Freddyho, mimochodem mám doma stejnýho. On je to teda, myslím, že bootleg, takže on je takový trošku degenerovaný v tom filmu, ten můj taky, ale hod, každý má personalizovanou kopii toho plišáka, ale on ho zmáčkne, v realitě takhle nefunguje a začne jakoby hrát hor, že jo, takže to je OK, odkaz na komunitu, fajn. Pak je tady ta Baby, o tom jsme už mluvili. Pak, co se mi líbí, OK, hor je takový jakože prostě vtip, který je prostě jako pěst na oko, ale já mám rád i ta Baby, ale já mám rád reference, které jsou zakomponované fakt jakože pěkně, že fakt jakože fungujou stejně jak ve hře, tak v tom filmu, že jako by vás nějak nevyruší z toho sledování, ale že prostě fungují pospolu v jedné rovině a je to hrozně pěkný. A jedna z těchto referencí byla, kdy Charlie řekla Vanesse něco ve stylu I don't hate you, but you gotta stay out of my way, nebo tak něco. Ne, že bych tě nesnášela, ale drž se ode mě dál, nebo tak něco řekla. Což je prostě něco, co řekla ve hrách, jestli v UCN-ku myslím, což je prostě hrozně fajn. Potom Mike si všimne ve FNAF 2 restauraci v kanceláři Shadow Bonnieho, to byl fajn odkaz, problikl tam jenom na vteřinku, nebo na půl vteřinky, takže opět kino úplně to se mi líbilo, bohužel jsem doufal, že tam bude Endo 02 anebo JJ, ale Shadow Bonnie je taky dobrý. Nejsem úplně fanoušek toho, jak je tenhle film takovej hodně komedie, i když docela balancuje na tom hororu a komedii, což tak nějak prostě filmy od Blumhouse jsou, pokud jste viděli Megan, tak to tak je, ještě jsem neviděl 2, ale jo, proč o tom mluvím, tak scéna s taxikářem. Opět se vrací Cory Kenshin, myslím, že se tak jmenuje ten tvůrce, který hraje opět taxikáře, má úplně tu stejnou roli, úplně stejnou scénu prakticky, jenom tentokrát už tam říká, že s tou prací fakt sekne. To mně přišlo jako fakt dobrý running joke. Doufám, že ho uvidím i ve 3. Pak taková maličkost asi, ale Chica nebo Papit v Chice, když si uvědomí, že někdo pronikl do té restaurace, tak spustí, nebo taky začne v očích svítit nápis Security Breach, nebo prostě narušení bezpečnosti, což je název FNAF hry, takže to je taky fajn. A poslední, co bylo fajn vidět zpátky Daga, toho právníka z prvního filmu, byl tam zase jenom na chvilku, řekl nějakou hlášku, že by se vám hodil právník, což úplně asi nedávalo smysl, ale tak fanoušci Daga jsou spokojení, takže já jsem spokojený. No, pak už tu máme podtitulkovky, v té první tak se nám ukáže Springtrap, jsou tam lidi, kteří sbírají nostalgické věci do Fazbear Fright, mám takový pocit, do té nový halloweenské atrakce hororový. Jeden z nich řekne I found one, real one, nebo tak něco, jakože našel jsem pravýho robota, on tady fakt je, což je opět hláška z hry 3, což je super. Springtrap vypadá fajnově, rozsvítí se mu jedno oko modře, takže sans a pak už je tady poslední podtitulková scéna, která je spíš teda jenom zvuk, audiostopa Henryho, kde parafrázuje v podstatě Henryho z her, kde tam má taky že, začátek té nahrávky, kde říká Leaving Dead Space nebo tak něco, odpočítává a pak mluví tu svoji zprávu, na konci který ho napadne Charlie asi nebo tak něco. To se asi dozvíme v dalším filmu. Takže, to je všechno. Konec, OK? Konec. Tady už nejsou spoilery, asi tady už neměly by, tady už jenom jsou moje dojmy z toho filmu, jak já jsem se cítil. A bohužel po prvním sledování to asi nedokážu popsat jinak, než že jsem uvnitř sebe cítil prostě prázdno. Cítil jsem se mrtvej. Bohužel, i když jakoby ten film mě bavil,
uprostřed toho filmu jsem se prostě bavil, animatronici chodili, zabíjeli, tralala, byl tam Mike, Abby, Vanessa a takhle, dělali hloupý rozhodnutí, chovali se hloupě, ale nějakým způsobem mě to drželo, ale ten konec mě dorazil, sorry, ten byl fakt špatný a bohužel i po druhém sledování jsem se cítil jakože zklamaný. Opět se opakoval scénář, jak když jsem byl na prvním filmu, všichni kolem mě tleskali, jásali, zpívali si písničku od Living Tombstone a já tam opět sedím mrtvej uvnitř a říkám si, jak se tohle může stát. A asi si tady říkáte, Matanovi, proč to tak hrotíš, je to jenom blbost pro fanoušky. A já říkám, v čem? V čem je to pro fanoušky? V levných referencích? V momentech, který mě mají donutit v kině jásat, zatímco vím, že koukám na psotová funkční blbost, při který musím vypnout mozek, aby na ní aspoň něco dávalo smysl? Začínal jsem mít konečně pocit, že se nemusím stydět za to, že jsem FNAF fanoušek této herní série. Sem tam výjdou totiž dobré hry, třeba Help Wanted, který zprvu bohužel bylo jenom pro VR, takže to moc lidí nehrálo, nebo Secret of the Mimic, s podle mě fakt dobrým příběhem, kterýmu bohužel lidi ale moc nevěnují pozornost. Vychází celkem fajn knížky se zajímavýma povídkama, který si fakt užívám, jenže málo kdo čte ty knížky, takže není to něco, co se vám vybaví, když se řekne FNAF. A pak vyjdou totální blbosti, jako je Security Breach nebo tady ten film, který schrábnou pozornost široké veřejnosti a já se pak nemám stydět za to, že se zajímám o tuhle herní sérii? A zase si asi říkáte, že to beru moc vážně, protože hej, toto je jenom FNAFko pro děti. A ano, ale musí to tak být? Co pak si nemůže Five Nights at Freddy's dovolit něco víc? Co pak si to nezaslouží? Je tady už díl jak 10 let a lidi mají pořád problém pochopit, co se na tom ostatním tak líbí. A já je chápu, protože kdybych já tu nebyl od začátku a nezačal se o to zajímat jako malej, tak si řeknu, že to je jenom nějaká blbost, kolem který lidi dělají zbytečný halo a kašlu na to. Nedivím se, že je pro lidi těžký pochopit, co vidíme na té herní sérii, když vychází věci, jako je tenhle film, jako je Security Breach a podobně, protože jestli tohle jsou věci, které právě jakoby schrábnou tu velkou pozornost té široké veřejnosti a prostě lidí a není to jenom pro ty fanoušky, ale OK, lidi říkají, že ten film je jenom pro fanoušky, že to pochopí jenom fanoušci. Já jsem fanoušek toho filmu a jsem zklamaný. Ne z toho, že by to bylo špatně adaptovaný z těch her, ne, že by tam byly jiný postavy nebo tak něco, nebo ne, já jsem rád za to, co mi to dalo z těch her, jenom to nefunguje dobře jako film. Své důvody všechny už jsem tady vyjmenoval. Prostě mě to mrzí, no já nevím, co víc k tomu říct a nechci tohle končit nějak jako negativně nebo tak něco, ale fakt to řeknu asi takhle. FNAFko má navíc. Problém je, že ty lidi, kteří to dělají, tak i přesto, že můžou říkat, že se snaží, tak podle mě lžou. Když říkali, že tenhle film bude větší, lepší ve všech ohledech, OK, ne, dobře, asi se snažili, ale ne tak, jak by měli. A co je škoda, že tenhle film psal scénář k tomuhle filmu, psal samotný Scott Cawthon. On umí dobře psát postavy, ale asi ne filmy. Jestli se vám tenhle film líbil, já neříkám, že to je špatně. Já vám upřímně závidím. Nevím, jestli jsem to říkal i u prvního filmu, ale zcela upřímně vám fakt závidím, že jste si tenhle film užili. A chtěl bych taky. Nechci vám říkat, že jste špatní, že se vám tenhle film líbil. Ne, já jsem za vás strašně rád, protože je to prostě velký event, něco, na co jsme čekali dlouho, něco, co tady je pro nás, ti tvůrci to dělají pro nás a je dobře, že si to užijete, protože to pro nás prostě dělaný je. Bohužel se to netrefilo do mýho spektra filmů, který bych si já užil. Takže vám nechci říkat, abyste na ten film hejtili, protože na něj já hejtím. Udělejte si na něj svůj názor, určitě ho už máte. Ten film je prostě dělaný proto, abyste u něj vypli mozek, abyste se bavili u toho, že vidíte ty postavy z těch her, abyste tam poznávali ty reference, abyste jásali, že tam zpívají písničku, která už tady je 10 let na YouTube. Mně to nestačí. Mně nestačí prostě levný reference
na věci, které já tady na internetu vídám pořád, aby byly propsaný do toho filmu, to pro mě nedělá ten film dobrý. Pro mě dělá dobrý film, prostě dobrý film. Dobrý scénář, dobrá režie, dobří herci, dobře zahraný role. Tohle to nemělo. Hele, jiní lidi si to užili, viděl jsem už spoustu recenzí, abych si tak jako udělal obrázek, nějaký svůj vlastní průzkum toho, jak se to lidem líbilo. Jsou lidi, kteří jsou třeba fakt jako recenzenti a říkají, že hej, fakt se mi to líbilo, užil jsem si to, tohle je dobrý, chci vidět další. Jsou i fanoušci, kteří jsou extrémně zklamaní stejně jako já, jsou ale fanoušci i nefanoušci, kterým se to hodně líbilo. Takže tak, tohle je můj názor. Jestli mě za tohle budete hejtit, ok, je to asi vaše věc, ale já jsem pořád fanoušek téhle série, těším se na další hry, jenom prostě tohle mě hodně zklamalo. Bohužel, to je tak všechno, co k tomu fakt jako můžu říct, bohužel. Rozhodně mi napište svoje názory, svoje pohledy, doufám, že jsem vás neunudil, neuspal nebo tak něco. Takže jo, přeji krásný zbytek dne a uvidíme se zase někdy příště a snad pozitivněji tentokrát.